Ahoj, já vás vítám u pátého dílu z naší série, kde se pokoušíme s týmem Al Nassr vyhrát Ligu mistrů. Jsme již téměř před branami finále, ale jestli se do něho dostaneme, tak to teprve rozhodnou tyhle ty dva semifinálové zápasy proti Liverpoolu. Ronaldo si v posledních zápasech udržuje střeleckou formu, tak snad mu to vydrží i nadále. První zápas hrajeme tentokrát venku, takže vidíme tady zaplněný Anfield. Máme tam jenom v růžku hrstku našich podporovatelů, ale snad se po závěrečných 90 minutách bude právě tenhle ten žlutý růžek radovat. Liverpool samozřejmě vytasil na nás plnou sílu a uvidíme, zda dokážeme Salaha a spolu ubránit. Že tady Diogo Jota posouvá na Salaha. Ten se ale k ničemu moc nedostal. Špatná rozehrávka, ale nakonec jsme pořád u míče. S velkou dávkou štěstí. Posuneme na Ronalda. Ten si to obhodí. Dostává se do prostoru, střela! 1-0. Cristiano Ronaldo. I v tomhletom zápase dává gól. Sí! Výborně se odprostil od Fabíňa, následně se dostal do dobrého prostoru a nechytatelnou střelou překonal Alissona. Skvělý úvod do zápasu, podobně jako proti Manchester City minule, a Ronaldo je při chuti, teď ale narazil na Van Dijka. Pojď tam, Ospina. Vybíhej! Ty vole, ne! No tak hoši, bych vás vyliskal o poločase v té kabině za toto. To je úplně jasný balon pro Ospinu. No dobré, gól jsme z toho nedostali, kdyby jo, tak nevím. Ale pojďme v klidu zaútočit, přidat další gólíček, protože takovéhle zmatky se klidně můžou znovu stát a nerad bych, aby nějaká takováhle chyba rozhodla třeba o tom, že bychom se nakonec do toho finále, které už je velmi blízko, nepodívali. Konán. Výborně posunul až na Ronalda, ten si výborně přehodil Konatého. Pojď, zasekni. Vede si to na pravou, technická! Alisson tuhle střelu čapl. Teď Taliska, faul. Tak asi tam byl zasažený první balón. Taliska, gól! Tak Alisson totálně zazmatkoval. Odkopl ten balón přímo do Talisky, od kterého se to odrazilo. A potom teda už trefil prázdnou branku Hochu toto, kdyby znetrefil, tak střídáš prostě okamžitě. Tak Alisson teď Karius 2.0, protože toto byla hrozná rozehrávka. Pojď, výborně, po lajně. Taliska, pojď tam. Výborně, pod sebe. Moc pod sebe. Proč si tam nezbíhal ještě ten jeden borec, co byl za Ronaldem? Tyjo, Alissonovi to asi nedávejte, hoši. Já už bych mu nevěřil. Alexander Arnold. Jedna minutka nastavení, balon dostává Salah, pojďme to ubránit. Centr, pryč to dej. Dobré. Poločas teda 2-0 po té, co se Ronaldo skvěle uvolnil. No a Alisson tam udělal obrovskou chybu. Podobnou chybu tam udělal taktéž Ospina s jedním obráncem, když se nedohodli. Naštěstí to golem neskončilo. Ale takováhle rozehrávka od Alissona, to nepotěší. Salah, centr. Ne, jo. Tak naštěstí vedle a ještě rožek. OK. Pojďme to ubránit. Ty vole. Spadlo to na hlavu jednoho z obránců, ale naštěstí opět balon odražený šel vedle. Al-Shulahim, pojď to rozbíhat. Taliska, Ronaldo. Ronaldo, Al-Shulahim. Neobtočil se okolo obránců. Výborný sklus. Ronaldo. Posuň si. Ještě jednou naznáč. Ne, škoda. Opět jsme se těsně nedostali ke střele. Tady výborné zpracování. A Arnold už běží dopředu. Balon jsme odkopli a teď další balon za obranu. Střela, kterou Ospina chytá. To by šlo do branky. Výborně, Ospina. Je teda proti nám rožek, ale aspoň vystřídáme. A pojďme to udržet, jakože vedení 2-0 je velmi dobré. A kdybychom neinkasovali, tak do druhého zápasu jdeme teda s velmi dobrým náskokem. Samozřejmě je to teda podmíněné tím, aby jsme neinkasovali, tyčka. No tak Hochu, teď stalo štěstí při nás. Už jsem myslel, že se to stáčí do branky od té tyčky, ale naštěstí ne.
Pozor na to, pozor na to, ne, taková, ježiši Kriste, hoší. Tak my máme takové štěstí při takové střele a pak se za vás dostane takovýhle šouráček. Tady to úplně tak trefil blbě, to jenom tak líznul. A tady borec nadskočí u toho. To je škoda. Jakože Liverpool si minimálně ten jeden gol zasloužil, to zase jako jo. Ale zase takovýhle šourák tam dostat. Ronaldo. Pojď, tyčka. Tak teď zase smůla na naší straně. Tak sice jsme dostali gol, ale mohli jsme zvýšit a tak teď jsme trefili tyčku. No a teď pozor. Salah jde dopředu a aby to ještě nebylo 2-2. Pojď tam, pojď tam. Dobré. Al-Shulahim. Lainu, už tam nabíhej. 4 hodiny ti to trvá. Teď to je čitelné úplně, že to tam půjde, ale ty tam nejdeš prostě. Poslední minutka nastavení. Výborně. Je tady teda konec. Odvážíme si výhru 2-1. A v domácím prostředí snad náš výkon potvrdíme. Pojďme teda na domácí odvetu, kterou snad zvládneme a postoupíme tak do finále. Jak vidíme, máme velikou podporu fanoušků. Přivezli jsme si dobrý výsledek 2-1 a teď ho zbývá jenom potvrdit. Ideální by samozřejmě bylo vstřelit opět nějaký velice rychlý gól a Taliska už jde na to. Van Dijk přišel o míč. Centr. Nikdo tam ale nebyl. Výborně Mašaripov, zkusí střelu. No, jaj, to si to nemohl zhodit do branky. Tak, zkusíme najít Ronalda. To se nám teď podařilo, hoď si to na pravou. Fauly, však se tam po něm válí úplně. Chtěl bych si kopnout nějaký přímáček. Dobře. Ty vole, ta přihrávka ale. No jsou tady nějaké závady před brankou, ale spíš to je tak, že ukořistíme balón, ale k nějaké extra střele se teda zatím nedostáváme. Pojď, hezky to rozehrej. Ronaldo si nabíhá, výborně. Ty vole, to je offside. Není? Já jsem kopitochu. Tak jsem měl dávat hlavičku nebo aspoň něco. Já myslel, že to bude offside. Výborně. Pojď sám, Ronaldo. Ty vole. Tak pojď, Ronaldo, zpracuj si a dávej. Zblokované. Teď jsme to ale mohli propálit, to je škoda. Možná jsem to neměl dávat technicky, ale prostě vypálit bombu. Krásná přihrávka na Mašaripova. Ten zasekává, dává pod sebe nikomu. Nikomu. No a není to přes koho rozehrát. Červená zeď a všichni žlutí hráči stojí za ní, tak já nevím, hoši. Dobře, pomož si. A Ronaldo. Pojď! Je tam proti tobě Van Dijk, ale utečeš mu. Dobře, ještě jedna klička. Pojď, na pravou, boom. Ty vole. Ronaldo se krásně prokličkoval až ke střele. Sice teda spoza vápna, ale Alisson se opět natáhl a vychytal tuhle střelu. Rožky jsou ale taktéž šance, jak skórovat. Ale Alisson si na tenhle ten centr zběhnul a vyrazil ho. Pochu tamhle na rohu vápna. Pojď. Tyjo, škoda, ale krásně přenesená hra. Jedna z mála pěkných dlouhých přihrávek, co se povedly. Konán. Ronaldo. Neudržel míč. Ale vybojoval ho zpátky. Dobrá přihrávka. Zasekni si. To by na penaltu bylo málo. Bylo tam takové pofidérní tělo, ale vše v rámci pravidel. Ronaldo. Nevyšla mu přehazovačka. No nevadí. Zajímavý zápas každopádně. Byť je to stále 0-0, tak nějaký ten gólík jsme určitě mohli dát. A jediný důvod, proč jsme žádný nedali, je teda Alisson, který chytá výborně. Pojď, Ronaldo. Ještě tam do něho zatlač. Alisson. Bys mohl udělat zase nějakou chybu při výkopu. Bych se vůbec nezlobil. Lajna volná. Ještě Ronaldo. Naznáč. Já jsem měl střílet a neměl jsem naznačovat. Celkově vedeme 2-1, takže ono stačí, aby Liverpool dal jeden gólíček a může se úplně klidně prodlužovat. Proto by bylo ideální buď v tomhletom zápase uhrát teda výsledek 0-0, anebo vstřelit gól jako první. Salah se výborně otočil a toto je dobrý centr. Pryč! Ospina. Dobré. Ronaldo má tady ten míč. A to je špatné, to je špatné. Ronaldo tam leží na zemi. No,
Ronaldo je zraněn a musíme ho střídat. Přivodil si tam nějaké zranění v souboji o míč. Do hry tak půjde teda Aboubakar, který teda Ronalda dokázal zastoupit, když se Ronaldo zranil ještě v základní části. Ale v druhém semifinálovém duelu je dost možné, že pokud postoupíme, tak Ronaldo na finále nebude fit. Nabíhej! Nabíhej! 4 hodiny ti to trvá zase. A centr. Taliska? Alisson si to stáhl k sobě. Zkusíme centr. Teď. Aboubakar pod sebe. Al-Shulahim, boom! Ty vole, Alisson opět připravený. Naběhni si, ještě mu to posuň, Aboubakar, ty vole. Ty mu to máš posunout patičkou za sebe a ty si to hodíš kolenem do čela. 5 minut a pak ještě pár minut nastavení. Hochu hlavně neinkasovat. No, teď centr, dej to pryč! No a je to tady. Darwin Núñez se z takového, dej Hochu, tyhle ty centry, to je tak broken prostě. Tam jsou 3 moji hráči plus golman a stejně se tam dostane ten borec a dá gol. 87. minuta, Liverpool se dostává do vedení 1-0 a celkové skóre je tak 2-2. Ty vole, aby jsme nedostali ještě jeden. Ne. Dobré. Tak a máme tady prodloužení. To je škoda, ale takový klasický zápas, no Liverpool měl jenom jednu tuhle tu střelu a z té dal gol. My jsme tam měli 5 střel, které pochytal Alisson a bohužel jsme se neprosadili. O tom, kdo postoupí do finále, tak musí rozhodnout prodloužení, potom teda případně penalty, ale na penalty bych teda fakt nerad, aby došlo. Takže zkusíme se prosadit, byť Alisson v tomhle zápase chytá fakt výborně. Pojď, Mašaripov. Otoč se, výborně. Dej to pod sebe. Taliska, boom. Gól! Výborně! Tak zleva doprava jsme to dali a Taliska to z první trefil. A Alisson na toto už nestačil zareagovat. No konečně, toto byla ale těžká střela, kterou trefil Taliska. V úvodu prodloužení se teda prosazujeme. Srovnáváme na 1-1 a celkové skóre tak zvyšujeme na 3-2. Ale samozřejmě ještě je dostatek času na to, aby Liverpool srovnal. Takže zkusme ještě skóre navýšit. Pojď přes střed a už si nabíhej, šup. Hoď si to na levou. Hochu, on tě odstaví takhle jak 12-letého kluka. Hlavně ať se Liverpool nedostane k nějakému centru, protože ty se tak dementně brání, no a je to tady. Dobře. Dej to ven. Fuh. První půlka prodloužení teda za náma. Vstřelili jsme teda gól, který nás může posunout do finále. Tak pojďme ještě druhých 15 minut. Tamhle je hodně otevřená pravá strana. Martinez. Chtěl jsem udělat kličku, nevyšla. Tady ještě jedna šance. Zblokovaná střela. Opět Núñez. Ty vole, ne. Luis Díaz srovnává celkové skóre na 3-3. Ty vole, zase po takové haluzi. Ospina tam jde do balónu a zavazí mu prostě obránce. 118. minuta. Tak začátek a konec prodloužení je teda gólový. Bohužel ne tak, jak bychom si představovali. A Liverpool to jde ještě zkusit. Pojď tam! Luis Díaz. Jak se tam dostal, Hochu? Hochu, ten obránce čumí a čeká prostě. No nic, no tak pojďme všichni do útoku. Žádné nastavení. A je tady konec. Poráží nás teda Liverpool 1-3. V finále si nezahrajem. To je škoda toto, ale. Začátek prodloužení vypadal velmi slibně. Bohužel konec prodloužení patřil Liverpoolu a ten dal 2 góly potřebné k tomu, aby nás celkově porazil 4-3. A když se opět podíváme na střely, tak Liverpool 3 střely na branku, 3 góly. Alisson napravil svoji chybu z prvního zápasu, kde blbě vykopl balón a my jsme z toho dali gól. V tomhle zápase naopak 3 nebo 4 vynikající střely vychytal. Do finále se tak bohužel nepodíváme a postupuje tam Liverpool. Ten se utká o prvenství v téhleté soutěži s Realem Madrid, který 2x porazil Tottenham při celkovém skóre 4-1. A i kdybychom do toho finále postoupili, tak by to bylo velmi složité, protože Ronaldo se zranil na 4 měsíce a finále by tak nehrál. Můžeme se teda mrknout, kdo to finále nakonec vyhrál. A je to Liverpool, který porazil Real Madrid 2-1, takže aspoň taková cena útěchy, že jsme vypadli s následným vítězem. Tady teda závěrečné statistiky našich hráčů.
Ronaldo v 9 zápasech 9 gólů, 1 asistence. Talisca ve 12 zápasech 5 gólů a 7 asistencí. Ten tam pěkně zásoboval ostatní hráči těma centrama a přihrávkama. Takovou cenou útěchy může být aspoň to, že se Cristiano Ronaldo stal nejlepším střelcem Ligy mistrů. Na druhém místě Diaz, který má 8 branek, a poté Neymar, Diogo Jota a Dani Olmo, ti mají všichni 3 po 7. A prvenství jsme uzmuli taktéž, co se týče asistencí. Anderson Talisca 7 asistencí, výborně to tam zásoboval, na druhém místě Vinicius, který jich měl 5. A dokonce máme i prvenství, co se čistých kont týče. Tam je teda sice na děleném prvním místě spolu s Ospinou ještě Gulaši a Courtois. Všichni 3 pozbírali 6 čistých kont. Je škoda, že jsme se nedostali až do toho finále. To bylo opravdu velmi blízko a v tom prodloužení, jak jsme srovnali na 1-1 a celkově jsme teda vedli 3-2, tak to vypadalo už velmi nadějně. Bohužel, závěr prodloužení, centry do vápna, prostě to se nedá bránit a padly z toho ty góly, co padly. Liverpool z toho teda vytěžil postup a následně i celkovou výhru. Každopádně kdo ví, jak by to proti Realu Madrid dopadlo. Ronaldo by se zranil, což je obrovská škoda. A možná i to zranění rozhodlo, že jsme nakonec nepostoupili. Ronaldo tam opravdu chyběl. Já vám každopádně moc děkuju, že jste tohleto video dokoukali až sem. Pokud se vám líbilo, určitě dejte like, zanechte nějaký komentář, no a budu moc rád, když se přihlásíte k odběru. Zatím se mějte a čau.